warning. Ne, jenom do toho přestanu přijet, už zase tady tyhle lítají všude, prostě už tady zase musí hned opravovat. Hrůza. Pošlete na mě ty nálety, no. Já nevím, proč tam ten tank posadí, tomu tanku to stejně nic neudělá, tyhle. Aj, nechápu. Ale když jim to dělá radost, tak ať si od toho třeba střílej. Teda ať si posílají ty debilní nalety. Tak, já nevím, my byste mohli jít... Mohli byste někde bejt, no... No tak buďte tady. Fajn. No, zase do toho střílejme, oni už to nestaví. To nemá cenu. Jestli to zase bude ten retardovaný nálet s tím ohněm, tyhle, tak se z toho už má posadu. Nechce se mi na záchod, máte štěstí. Já nevím, jako tohle tanku nic prostě neudělá, já je nechápu, tyhle. Ach jo. Počkejte, až já si nastřádám nějaký vojsko, tyhle. No hele, už je to tady. King Tiger. Nezájem. Škoda, že to nemůže opravovat samo sebe. To by nebylo špatný. Ty tyry. Hele, tak se aspoň příště tréf, jo. No vidíš to, to už bylo lepší. To je logika, proti tanku hodí napalm, ale proti pěchotě hodí normálně nálet, tyhle. To je logika. Nic moc intelekt jste nepobrali, chlapci teda, to vám povím. Kam já teda tohle rozestavím, ty? Jako tady, že bych to dal. Asi by to nebylo úplně od věci, no. Tak já to tam dám. To je super, že se mi snažíte podpálit tank. No. Tak já vám tady za chvíli na to hezky odpovím tyho stylem tada King Tigeru. Ty vole, proti komu to hrajem, ty vole, že furt posílají tady ten blbej napalm, který mi stejně nic neudělá. Proti tanku je úplně neefektivní. To je logic, ty vole.
Jenom je to prostě totálně otravný, mě prostě nebaví furt koukat, jak to tam hoří, tyhle, to je... Ještě si pořídím snad tenhle tank, ty vole, a pak to tam na ně nalítne. Tohle video budu muset sakra sestříhat, protože tohle bude fakt nezáživný. Pěkně. Tak, pojďte sem, protože asi ten most budeme postavit, ty vole, ano, mají tam Já bych si rád postavil tohle ještě. Můžeme tam prostě jenom na férovku nalítnem, ty vole. No, tady King Tiger, snad asi druhý nejsilnější tank. Jeden z druhých nejsilnějších tanků, už tak řeknu. No, máme tady střední tank Panzer 4, Panzer 5, Panther 5, je tady Sturmpanzer. Taková solidní malá flusačka. Po tady té solidní malé flusačce jo, já tam mám rozložený. Po téhle malé flusačce je ještě větší flusačka, která střílí ne 40-kilový, ale myslím, že 360-kilový. To je potom větší sranda. Tak zatím opravte tohle. Tebe rozestavit nemůžu, protože nemám palivo, to je jasný. Kam ty dostřelíš až? No to teda nic moc, kamaráde. Fajn, tak se tady jakhle stoupni. Ty přestaň střílet, ty radši taky přestaň střílet. Tak, a tebe chci sem. Co? Jaký? Jestli to zas bude ten zasraný. Já už toho normálně chytnu, ty vole, já nevím. Já z toho mé porodím, ty vole. Tak se nám ukažte, kde jste, já vám tam hezky šoupnu tady ten hezký tu kráčející stuku, ten nálet vám tam hodím. A kde je polorozbitý Sherman, to bych vám ho mohl rozbít úplně, co hoši, ty vole. Abyste měli úplný kulový. No, bum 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 bum. Tak, to mě mrzí. No, radši si ještě couvnem víc, pro jistotu. No jasně, už je to zase tady. Zase to bude ten zasraný napalm, je mi to jasný. Jak má potom člověk dostavět tyhle ten most, když ho tady furt takhle serou s tímhletím. Tak. Ty jo, ještě minuta, no tak to je nadlouho. Někde prej vyhořel tank? Já nevím, proč některé zvuky jsou prostě normální, jenom pár zvuků se prostě jak na tom odvíjí a pak to prostě já a hučí to jak hrozně moc. Tak. Pojedeš první, pojedeš takový hezký průzkum. Tak a vyjedeme hezky za ním a pojedete tady. Bude tě takový živej štít, ty. Tak a my hezky jeden tamhle toho odpravit. Tak. Pokračujeme hezky dál. Ne, nejdřív toho Jacksona, toho musíme, to je zlo, to mě jinak tady bude střílet a bude to nepříjemný. Fajn, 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 ty teď musíme nějak zachytit to, aby nikdo nepronikal dál přes most.
Dělej, rozdrť ten most, rozdrťte ten most. Ty střílej po něm a ty znič ten most okamžitě. Tak. Most, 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 most. Boba most, nezájem, boba most. Dělej, dělej, dělej. Tak už ho zničte. Nice. A ty okamžitě couvej. O tebe přijít nechci. Když přijdu o ten Pantera 5, nebude to pěkný, no, ale furt lepší, jak přijít od toho, od King Tigra, ty vole. Jo, opravujte, okamžitě. Jo, bacha, on je tady ještě tenhle most. No, tak ho znič. Teď nemáme čas na toho tady jako mít. Střílej. No, most udělá pápa. Co? Most neudělá pápa? Děláš si srandu? No, dobrý den, malej Stuart. Čmajs, tak. Tak a opravujem. Fajn, to by šlo. Uf. Neměl zničenou hlaveň. Nevadí. Asi budu potřebovat víc těhle těch opravářů, protože... Nebo pionýrů. Štrum pionýrů. Uf. Fajn, to by docela ušlo. Nice, nice, nice. Tak jim tam jednu loupněte, ne? Pod vedením velitelského panteru. Jo, jo, že už je vlastně vede můj tank, no. Tak, teď opravte tohle. No, to je fajn, tak půjdete hezky sem. Protože tady, ty potřebujeme tady ty týmy nějak, ty odvolat. Škoda, že už si mě teďka nemůžu přesouvat, můžu to leda tak zničit a pak si počkat na novej, no. A hele. Jack Tiger. Ale ty těch tanků tam mají docela dost, to bude... Jenom počkej, počkej vzadu s tím Jack Tigerem, on má výborný dostřel, takže i vosu tě bude moc odstřelovat, když je uvidí, takže já mu budu takhle osvětlovat to a on... si je v klidu povraždí. Tak vy se stáhněte hezky, protože... Já už vám můžu vlastně ukázat toho většího bráchu. Ne Sturmpanzer, ale Sturmtiger. Je to taková velká hajzlovina, která nabíjí asi minutu. Není moc čemu se divit. A ukradl jsem amerického M5A1 Stuarta. To je prostě totální svek tohle. To jen tak někdo nemá. Je super. Boom. Big tank. Počká, co to má na té prdeli mezi tím? MVNL. Meanwhile. Ne, to je kravina. No a tady prostě boom. Dobrý den, King Tiger. A ten tam má taky napsaný. Tak, já vás teda nechám tady, takhle už ty oddíly, ten jeden oddíl si nechám teda tady. Už zase ty nějaký tyhle ty debilní nálety. Tak běžte taky zpátky. Tak, natoč se sem, ty zůstaň tady. Fajn. To už to opravujeme, jo.
Tyve, zníš to někdo ten tu Easy 8 osmič, tu Easy 8 Shermana, tyve. Jinak to nebude pěkný. Tak to budeš zničit ty. Nanan, ty vole. No jo, ty to nedostřelíš. No, rozstřelíš, fajn. Tak tady zůstaň třeba na odstřele, mi to jedno. Tyhle, jeden oddíl si tady ale radši nechám pro jistotu a vás dva si tam... Kde jste tady sakra vzali? Jo, takhle, takhle jo. Tak to prej nehoši. Jo, ale vy jste ten most stejně to jako jo, tady dobíjíte. Akorát, že já vlastně můžu pomoct takhle. On tam ale nevidí, on tam nevidí s tou štukou. Bych jim pomohl. Dělej, dělej. Tak takhle no, nedá se nic jiného dělat. No počkejte. Vezmu sem ten tank, který opravím, pak tam s ním pojedu. Co zničím potom ten most. Ale ten zničím za nějakou dobu, no. Tak ho opravte. Jo jo jo, máme, máme. Další King Tiger. Fajn. Podívám se, jestli někdo je. Takže nic moc. Jo a kámoši by to chtěli opravit, aby se mohli dostat. Jo, tak to jo, to já jim to pomůžu opravit, to je jasný. Ať se sem dostanou. Ale s těma tam nejdu, tyhle, to jsou jenom ty, to jsou jakoby opraváři, inženýři, takže to tam fakt nechci. Tak a ty půjdeš hezky zničit ten most, protože už je dost na hadry. Není jo, tak. Mu loupni pěknou jednu od srdce do motoru. Tak ne, tak si stoupni třeba na most, ať ho odstřelí s tebou, je mi to jedno. Tak, dobrý, most je dole, fajn. No, už sem běžej, nice, tyve. Tak já se přesunu sem. Koenig Tiger ready. Jsem rád. Tak, fajn. Dva oddíly sem, kráčející stuku hezky sem. Fajn. Tak se mi to líbí, takhle jim tam loupni nějakou hezkou od srdce. Dobrý. Jo takhle, my už jdeme na ně, jo hoši. OK, OK, opravuje most, jedem. Dělejte, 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 to půjde, to půjde. Ten další, jo, hele, ten už je na cestě, fajn. Tyve, neodstřelujte ten most furt, sakra, takhle. Takhle v životě neopravím.
No, dobrý, pojďte mi pomoct. Dobrý, dělejte, ale ty ve, potřebuji těm tygrům pomoct, jako. Ale zatím se držej, dobře, ale to je jedno. Dobrý, dobrý, dobrý. Jdem. Tak hybni s tím tankem nebo co? Najistě, teď jsme se tady ještě sekli díky tomu, ty vole. Bomba, ty vole. Už jsem tam měl dávno bejt, ale ne, on si tam musel stát s tím Šturmpanzerem, ty vole. Couvni tam. Ale jeden plný výkon motoru, je mi to ukradený, jedem sem. Nemuseli by tě zničit, bylo by to fajn. Běžte to Pantera opravit. OK. Nice, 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 to půjde, to půjde. Koukám, tady se asi blbě vyhýbalo s tankama, ty jsou tady ty čtyři amíci, ty jo. Ty vole, jasně, střílej do toho tanku hned vedle sebe, ty vole, viď? Prostě ten 40-kilový projektil střelí přímo před mej tank, ty vole. Sedím, že jsem to vůbec přežil. Jo, třeba jeden tenhle, nějaký tenhle. No, třeba tohle. Už jste tady? Nejste, tak to jedno, tak pojďte. Ta. Nazdar. Čím vlastně zabereme tenhle mod, tak si odsud nemůžou brát posil a musí je brát odtamtud, no. No, tak jedem sem, lehký tank taky sem. A ty by se s tím klidně mohl posunout blíž, to je v pohodě. A Jack Panzera taky sem někam takhle. Ty kráso, tak to se nedivím, že jsou tam ty kráso. Tak kamarádové tam jsou tak nějak jakože totálně zaseklí. Wow. Ty kráso. Oh my gosh. Ty kráso, tohle kdyby na nás poslali, to je zase... Je pravda, že kdyby tohle na nás poslali, tak jsme asi v celku v hajzlu. Jako rád, že tahle mapa koukám asi není tvořená přímo pro Američany, protože když si sem dají Američani, tak ty tanky prostě neprojedou.
Nebo možná projedu, ale dva se tam sekli a pak padá, no. Tak co je, co pak nám ještě furt stojí? Nějaká budova stojí, jo. Jasně, tady kasárna. Tak prostě jedem všichni na ty kasárna zničit. Taky jedem. Prostě všichni jdem, nezájem. Ty kráso, no to je není možný. To chce normálně prostě regulární screen tohle. Tahle mapa fakt asi není stvořená pro Američany. Ty vole. Jo, já vím, ale tanky tam neprojedu, aby tam mohli střílet. A pěchota se snaží, no. Ty kráso. To zase musím uznat, že jsem měl celkem štěstí s tímhle, tyhle, že se tam takhle jim sekly jednotky. Ale zase to nebyl úplně fairový boj, no. Dvě krabice jsme dostali, jo. Tak to se teda podívám, co jsme dostali. Tanky Ostwind mají o tři lepší zbroj. Oh! Nice! Tovární vzor z konce války, skin vozidla. Nice, skin vozidla. Ale řekl bych, že už ho možná tenhle mám. Což by byla škoda, ale... I tak, jako... Tak co, tak jsem dostal, když tak ho znova, no. Pohoda. Se podívám. Pokud by to jako hodlalo načíst. Jo, tak jo, začnu jednou natáčet a najednou tyhle celý kompaniový hru se nějaký divný. Takhle dlouho to nikdy netrvalo. No, zabití, jasně, přehledy, grafy, jsou tady jednotky, prostě si můžu podívat. No, hodnota armády, tady jsou jména barvy, tak. A různý taky vylepšení, kdo co jak stavil a tak. Dobrý, je to fakt bomba. Tak, počkej, podívám se. Je to už jako víš, šedivý, jakože už bych to asi měl. Tak se podíváme. Němci. A jo. Už to tady mám, no, bohužel. Vlastně teď, když dám... mám to tady dvakrát. Ale já si tam dám to nový, protože jsem ho získal na videu. Bezva, tak. Já doufám, že se vám video aspoň trošku líbilo, když tak bych ho mohl zkusit trošku, jakoby... Buď to sestříhat, nějaký takový ty nezáživný části odstřihnout, prostě jak jsme na začátku scháněli suroviny na tanky a nechat tam nějakou tu akci. A kde jsem třeba povídal něco. Tak jo, já doufám, že se vám video aspoň trošku líbilo. Mějte se a zatím čau.